Jeden. Neboj. Už tam skoro seš. Jari, drž se, ty seš dobrý. Ty seš dobrý. Už tam skoro seš. Tady už je to dobrý. Tak. Dobrý. Dobrý, už tam je. A teď polezete tou síťkou, jo? Budeš... Jardo, ne? Normálně, tak to obejdi, tak. Jari, ty běž za ním, za Matyáškem běž. Tu je strany, Jari. Obejdi strom, tak. Maty, ty jsi šikovnej, teda. Kde máme Jarouška? Jaroušek už se nám taky chystá. No teda. Dobrý, zase si proti překážkou s koníčkem, jo? Jarja, drž se. Šíkula teda. Teda Jari, ty jsi šikovnej. Není. Pomalinku, a budete se zase držet. No. Neboj. Jdi po boku, Maty. Neboj se. Maty, chytni se toho lana, co máš u sebe. Tak. Šikula. No Maty, jsi šikovnej. Maty, a zamávej mě, pojď, zamávej. No vidíš to. Jaroušek je šikovnej. No Jari, ty jsi borec. Jari, ty jsi teda šikovnej. Páni. To co teďka jde na Jaroušek. Teda, no natočení. Jaroušek je jak opička. Jari teda šíkula. Tak. Do toho uzlíku si stoupni. No jasný, mám ho tady, to je šíkula. Teda Jari. A sluníčko. Tak zase to obejdeme ten stromek. Pomalinku, Maty, jo?
Jo, toto umíš. Teda Jaríku. Pomalinku, jo? Dáš, Jardo? Jo, už půjdeš, Matia, pomalinku. Nádech tě chudota, mi vypadnou. Tak. Neboj. No, jednou rukou si ji přihoď. Klidně se drž toho lana, tak. Neboj, Mati. Tak se chceš vrátit? Dívej, tady už máš lanovku a už jedeš dolů. Už končíme. Plácnem si. Jari, vem si ho do ruky a převeď ho, jo? Toho koníka. Šup, halo. Převeď toho koníka. Asi volnej. Jo? Paráda. Můžem? Jupi, nazdar, Jardo. To byla jízda. Tady to bylo nejvíc. Můžeš? Dívej, teta jede. Tady. To si sedla. Teda si sedla na zadek, že? To bylo dobrý, že? Ještě tam jej